Co všechno v dnešním díle uvidíte? Tak. Tak na tam už ani ne. Tak, dobrý. Drží to torči. Tak čau, teď tady je Michal a Leny. Nazdarec, zdarec. A vítáme vás u 9. tuším dílu naší survival série, klasického survivalu. A co v dnešní díle budeme dělat, tak chceš to říct, nebo můžu říct já? No, můžeš to říct, ty. Tak jo, budeme, malinko jsme tady včera zase hráli večer za kameru a dohodli jsme se, že dneska budeme upravovat tu naši trhinu, která je, do které jede tamhle ta chodba. To jsme tady dělali už před nějakou dobou a máme ji upravovat, zkusíme ji trošku nadizajnovat a uvidíme, jak nám to půjde, co? No, uvidíme. Tak jo, čili já se pouštím stopky, dneska máme čtvrtek, 4. srpna, 8:30 dopoledne, tak stopky běží a předevčírem si tady Lenny chytil tohle koně, pojmenoval se to takhle CarlGame.cz a teďka ještě jsme začali natáčet, tak já jsem si tady chytil tohle Bělouše. Ale mi na něj dal za tý brnění. Tak. A dokud nebude branka, tak se takhle budeme bugovat skrz ty poty. Tak, či asi můžeme jít na to, ne? Jo. Teď se připravím, takže tady už máme nějaký bloky, který bychom to chtěli dělat, že je to ten andezit, granit a diorit. A já si pro jistotu, že vidím, že to určitě bude hodně kopání, tak si pro jistotu udělám ještě jeden krumpáč. Tak. A jinak včera jsme tam v té trhlině malinko hráli a Lenny tam něco postavil a hnedka uvidíte. A asi už to opracujeme, ne ty? Ok, tak chceš je dát? Jo, já je opracuju. Já ti házím nejdřív ty šedý, potom ty takový oranžový nebo jaký to jsou, béžový. A chceš ty bílý? Jo, uvidíme, jestli to použijem. Tak, to jsou naše veškeré zásoby tohle. Tak. Takže si tady vezmu ten krumpáč a už jdu asi napřed do té trhliny, ne? To pomaličku obkopat. No, ale tak počkej, to ukážem společně, ne? Tamto. Tak jo, já počkám u trhliny. Tak jestli chceš, tak já se utrhli, tak se můžeš tak už portnout. Jo, já to tu ještě opracuju. Tak, to si necháme do rezervy. Ještě ten bílý. No, koukám, že i v té trhlině toho je celkem dost, že on se tak nakopený, jak to bude teďka odkopávat. A toto jsem, a toto taky. Skoro jste vlastně viděli už minule, že jsme to dodělali. To už jsme vlastně říkali v tom kaktusovém díle, takže to nic. Tak. Výborně, ale je tu, tak můžeme se na to podívat. Tak já půjdu takhle dolů, aby to nebylo hnedka vidět. No. Můžu ukázat? Můžeš. Tada, takhle. Dělalo to hlavně Lenny, tady to světlo, takhle myslím, že by mohlo být plus takhle po stranách cloustony. Bude to tady hodně cloustonu a tady udělal takhle. Tohle to, takovou, jak bys to nazval? Nevím. Bránu, přelom, něco. A je to prostě na hranici, jak jsme říkali, tady těch dvou skel, toho oranžového a zeleného. Je to přesně tady ta hranice. Hele, my se tam neudělali schody. Kam? Tam jsem dával schod na to dřevo. Jo. Jo. To je jedno to pa... Třeba tam je. Třeba ho jenom nevidíme. No tak. Tak jdem na to. Takže... Já nevím, začneme asi rovnou tady ocet, ne? Nebo... Co se nejdřív nakopat nějaký bloky? No tak asi ocet. Tak jo. Tady to teda zarovnat.
Jinak my se teďka nemusíme bát, jelikož máme zase nastavený peaceful tím, že stavíme. No tak už takhle jedeš, tak. Jak já nevím, jak máš dneska, kolik máš času? Tak to nevím, uvidíme. Ne, že jsme se již tak udělali, jako to děláme vždycky, že prostě to nestihneme ve videu, to děláme za kamerou. Však jo. Asi bych to dal takhle potom, ne? Počkej. Kaš? Jasně, takhle bych to dal. To je teda naším hlavním stavebním materiálem, budou ty šedý? No. OK. No, třeba potom bude sranda tady ten konec té jeskyně, kde jsou tady ty další pustelní chodby, to bude celkem sranda nějak udělat. Nevím, a chceš to zazdit úplně? Co? Chceš to tu zazdit úplně? Já právě ještě vůbec nevím, jak se tady udělat s těma jeskyněma. Ale víš, co jich tady možná udělal? Něco podobného, jako jsme udělali včera, takový on taky on nějakou tu bránu. Tak, konečně. Už tady to nějak bylo. Spopnout. No, bude to hodně přetrans, bude to hodně transformace tohoto. Tak. Tak. Počka, jakou to tady je. Jasně. Tak, to bych tady nechal, tohle se dodělá naopak. Ugh, to jenom odkopnu takhle, aby se tam ani dostal. Tak. Hop, hop. No, je to hodně velká sranda tohleto. Jak bys to udělal na koho to asi tak tady to je? Určitě tak jakoby na dva díly. Nebo jeden díl a potom hodně makání za kamerou. No. Taky možnost. Já nevím o tom nějak designovat i ten strop. Asi ne. To když tak někdy příště. OK. No, takže to jsem to chtěl skopat. Tohle jsem chtěl skopat. Kam došáhnu, tak to skopu. No, určitě skopnou dolů. A určitě mě ani ty dva krumpáče stačí nebudou, nevím, už je skoro rozbitý. Tohle se doplní, no ale musím to odkopat o ten jeden blok. Tak. No to pír je dole pod tím sklem.
Doufám, že se nám to teda potom bude líbit, když už se tady s tím takhle děláme, co? No, to jo. Já potom docela sranda, že bychom to měli hotový a někdo tam napsal. Mně se to nelíbí, předělejte to. Je celkem naštvalo, ne? No, to jo. Do jaké výšky to mám dělat? Až nahoru? Já jich nějak zachoval tamhle tu výšku, jako máš teďka tamhle to, co už máš hotový, ne? Dobře. To ty jedeš, to vypadá dobře, ale... No, tam je štěrk nahoře, to bude malinko problém. Tak. No, takže takhle, dobrý, tady to souhlasí. Teďka skopnout určitě tohle tu část, potom... A tohle to určitě, tenhle ten sloup. Tohle to určitě. Já už neprasknu ten jeden krumpáč, ten druhý. Máš nějaký plán jardešek? Dneska má být celkem hezky, tak... Ani ne. No, to tady štěrku, ty krásu, si děláš srandu. Tak, dobrý. Já teďka tenhle skopnu. Štěrk to je prostě nejhorší. Tady v tom. No tady mi musel odkopat celý. To ještě sranda. Sir to krumpáč? Jasně. Děláš mi tam ještě prostě dělat, když už tam budeš. Jo. Díky. Je tady to počítám ještě tak... Ne, 5 minut a tady ten taky praskne. Takže... Což není moc dlouho, 5 minut. Teď než se naděješ. No je to sranda. Ale tady ten šedivý, tak já ti ho skopnu všechno. A když tak mám nějaký zase stavební boky, když by ti tady ten došel. Ne, kolik ho máš ještě toho šedivýho? Ještě 2 staky a půl a ještě něco nerozděláme. Já. Tak, každopádně ti tady něco skopnu. My to nám asi nevystačí. Toliko. To je tady ti všechno vytěžím. Dobrý. A to už je šutr, a že tohle ještě musí skopnout.
A jaký boh ti tady z těch přeje nejlepší z těch jednoosmičkových? Že co? Jaký boh ti přijde nejlepší tady z těch jednoosmičkových? Jako na design. Asi ten šedivý, z čeho to dělám. Jo? To je co vlastně, jak se to jmenuje? Antezit. No výborně, našel jsem ti další stack. To. To uhlí jsi měl nechat těžit tím diamantovým krumpačem. Však já to uhlí tady právě nechávám. Těžím okolo něj tady ty šutry, co tady jsou. Pro to uhlí si potom zajdu. Tohle pojedou určitě. Jo. Tak a tady, že to byly dva bloky tyhle. A říkám, bude to teda hodně, hodně glowstone. Někdy bych prostě udělal, že jsme šli do pekla a šli bychom jenom těžit glowstone, co ty na to? Co? Tady? Mě to jedno. No tak víš co, že ježišmarja voda. Tady kopnou vytečá mě voda. Dobrý, no. Bude se tady vůbec zala ta potvora. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Tři, osm. No ty, já už jsem pomaličku ubrány, tak a další šedivý, paráda. Už je ten jeden bok, pojď. Dobrý, tak. Tak. A ještě to chtěl skopnout, tady to. Tak, akorát mě to vyšlo. Kde jsi teďka? Aha, tu si. Pojď, že jsem prostě dolů ten krumpáč. Jo. Já už mě prasknul. Počkej. Jo, díky. Ha, to taková zásoba. Díky. Tak, dobrý. To mě chvilku vystačí. To doufám. Kolik jich vlastně je? Čtyři, no? Já mám to čtyři. A ještě skopnu tamhle ten kousek. Tak, dobrý. Takže já jsem tady u té brány. No, takže teďka tady za tou bránou, čili to je. Odla skopnout. Tak. Teda těším se, až to bude hotový, jak to bude vypadat. To je pěkný. Taky se na to těšíš, že to bude hotový. Jo. Asi to nejprv uděláme jenom k té bráně, ne? Tak já už jsem za bránou, takže. Tak jako. Tak OK, jako... tak. A zbytek uděláme potom, když tak. Za kamerou? No. OK, či já jsem tam u té brány, takže jdu kopat na druhou stranu, takže já tohle půjde dolů. Tak. Tohle určitě půjde dolů. To určitě tenhle ten štěr hnusnej. A patka mě koukám, taky brzo odejde, ale dobře ještě vydrží.
Teďka tady z druhé strany naproti animu. Tak. Já tady toho šedivýho je. Ty, zavadí. A další uhy, taky se potom vezme tím diamantovým. Jo, tady ho je. Tak budu mi pro tebe toho šedivýho pěknou zásobu. Tady ho je hodně, co možná prokopu na druhou stranu. A, no, tady u té zdi. A, co na druhé straně. Tak, ještě tady je. Každý blok dobru. Železo jsem našel. No jo, ale já nevím jak to... Jo. Co? Ty jsi to tu úplně doničil, já teďko nevím jak to tu bylo. Takhle byly bloky, no. To asi potom nahradím sklem, ty bloky. Teď to ještě. Takže já prostě počkej, já teďka skočím pro ten diamantový klumpáč a vytěžím tady to uhlí, co tady je, jo? Takže já prostě ještě nezadělávej tam tu díru. Kde je ten klumpáč tady? Raz, dva. Páč. To jsou tady ty krása. Pojď. No jo, to je něco úplně jinýho s tím a tím to uhlí kopat. Co tam počítáš? Kolik ten bloků? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Devět bloků.
to na to počítáš furt. Takhle. Vbysila. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak, a teď kom tady. 4, 5, 6. Sně, dobrý. Tak. Tady jsou ještě ty šedivý. Tady tu díru zadělám. Tak, tak. Tak. A díra zakopaná, dneska. Tak, dobrý. Uhlí. Tady železo. Škoda, že nefunguje forčený na železo, ty jo. To bylo dobrý. Tak. Já koukám ještě nahoře železo, že tak. Aspoň jsem to chytil. Co pak něco nevychází? Vychází všechno. Jo. Tak. Tady je uhlí, koukám ještě. Tady je jaký skočil. Tak. Sakra, to jsem zrovna ani nechytil to uhlí. Konečně. No, za chvilku mě praskne ten první knupáč od tebe. Ještě uhlí nahoře, co jsem nechal. OK, tak tam ještě skočím. No, ale jak jsem tady zase natěžil už přes dva stavky uhlí zase. To je pěkný. Já mi to aspoň zase tím topit. Tak. Jo, ty torči tady někam vrátím, ten třeba sem. Ach, tam ještě uhlí nahoře. Tak.
Dobrý. Tak a už jen tu vypuknu, až první prasknu. Jestli potom chtěl ty šedivé bloky, tak řekni, mám jich přes 2 staky. 2¾ staku, jo? Ale ne. No jo, dobré. No ty, ale vypadá to pěkně. To železo ještě. Tak. Tady vezmu to uhlí. Už nic není, takže... Jinak vyjáš tam dneska teda až tak ten hexy, ten hrad? Já jsem ho viděl včera. Jo? Tak to si ještě potom stáhnu, až dotočíme. K čemu? Aby jsem to mohl dát do toho svého videa jako druhý pohled. Jak jsem si to dělal s těma mini, když jsme hráli ty minihry? Jo, ale to pak nechodí, víš, jak na ten druhý kanál potom. Jakože na můj, když to máš na jednom. Já jsem to tež tak raz dělal na starém kanále a oni nechodili na kamošu, tak jsem to přestal takhle dělat. Ne, tak já mám naopak, že když to takhle bylo se zekrém, že to mělo docela dobrý ohlasy. Tak mi to jedno, jak to tu mám dát? Co? Co přemýšlíš? Kde mám dát ještě to červené? To bych dal. Tady možná ne, tady do toho, tady takhle. A myslíš, že tam? Tak. Myslím, že to vypadá hodně pěkně. Já jsem si, že jsem chtěl po něj vykopat, jinak by to všechno mělo být vykopaný už. Až po cať. Tak. Čekaj, jak proč to kopeš ještě takovou ten jeden? Já jsem ti právě nechal tebe navazat tady na to sklo? Přesně ty boky. Proč to vlastně je takhle? Proč tady třeba takhle ty boky chybí? Bo jsem to obkovával takhle, ať to je v jedné rovině, ne? My jsme se tím pádem nedohodli. Tak já myslím, že to bude navazovat na to sklo, je to bude tady na těch bocích, takhle. To prostě bude takhle, ta se spoukej. Takhle. Jak prostě bude navazovat na to sklo, proto jsem to ještě takhle obkopával všechno o jedno. No a tím pádem to celé skopávat zas. A nebo tady to? Právě jsem si říkal, že když máš ty glowstone, takhle ti na to navazil. Tak jsem si právě myslel, že tam bude navazovat i to sklo. A nebo teoreticky to nemusíme skopávat. To udělej takhle, tady tu stranu. A tady se ještě takto jedno sklo ještě přidá vždycky. Tady na tu stranu. No však jo, a je to. Ale bude nic pozná, myslím, že to bude nejjednodušší. No takže... Tuto skopat.
na té kousíče, totiž na skopu tady ty šedivý zatím ještě. Takže to bude takhle. A takhle. Bude tak. Pak to bude tak. Tak nějaký opracu, abych ti mohl pomoct. Aha, to dává po 4. Dobrý. Tak já tam už šáhni, ne? Tak, dobrý. Drží to torči. Počkej, já si trošku zatáhnu závěsy. Jasně, slunce. Počkej, v tom případě tady to tady nemusí být. To je dotyčný plýtvání materiál. Co jsi říkal? Ne, že já jsem se přepočítal, že tady to zakopu. Jak to tom se vůbec zatahuješ, slunce svítí? Jo, tady musím posunout ty glowstony. Když teoreticky se musí posouvat. No ale musím je posunout. Já je zrušit. Tak. Tak, dobrý. 5. Zhruba. Jsem tu. Jasně. Ty to stavíš až nahoru? Tak. Jaký věci to tam máš? To máš kolik? Tak počkej, já si nějak podle toho srovnat, tak? No. Takže já tam ještě dostavím ještě tyhle ty, co neodpovídají. To je tady takovýhle věšky? No. OK. Tady potom nevychází ještě ty glowstony. Ach, skočím tam? Mohl bych. Jel jsem tam. Já dodělám ty glowstony. Jasně. Tak. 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 Hop. Hop. Tak. Ještě jeden glowstone by se mi sem nahoru hodil. Máš? Tak čekej. Tak jo, zbytek ještě není postavený, takže počkej, ještě tady ten blok musím odkopat. Ale ještě jeden. Tak já ho skopu. Bude rychlovka. Je, já nemám bloky. Chceš dát? No, nějaké. Tady. A to je všechno, co mám. Víc toho bohužel nemám. Ale to tam skopnu celý, to tady nepřekáží. Tak, skáču dolů, to by mě to vždycky nemělo zabít. Dobrý. Tak, tady dokoukám, ještě musím skopnout. Tuhle hranu, tuhle. A časem, jak tady budeme stavět, tady můžeme dělat nějaký takový stup, jako máš tam naproti. Jak naproti? Tady to, co tady máš třeba tamhle ten. Jo, ale
Tu je to malo. Já to trošku rozšířím tady. Jasně. Tak já to říkám, dělal podle toho skla, že? Tak to sklo se posune, že? Já to dám... Akorát, že už mě došly bloky. To dám takhle. Pak to dám tady. Tak. Jaj, torč. Bloky potřebuji. Tak tu jsou ještě nějaké. Jo, tak. Počkat, tak. Torči. No, po cestě dolů. Jsou věnovat tomuhle. No to já myslím, že jsme udělali zase velký kus práce, tyjo, dneska. Tady. A už prskou pota. A už jako na to plán, tak to bývá hodně pěkně, až to bude celý hotový, ty jo. A bude drsný. Mám akorát jeden neopracovaný andezit. Dobré. Prozatímní osvětlení. No já si vyklidit inventář, protože už mám skoro plný. Kobl. Gravel. Máme hodně uhlí, to se mi líbí. No, ty jo. Říkaj, kolik tady je peci? Pět. Máme pět stoků uhlí. A dva, tři, čtyři, pět máme. Tak já do všech pecí dám stak uhlí, jo. Jo. Si to můžeme dovolit, až nám dokonce z tak a půl zůstane. Tak. Ten glowstone, tady dám rovnou třeba připálit to železo. Tady mám ty růžové bloky, flint. No, uklidím ten krumpáč. Tak. Co ještě? Tady mám ty dva další krumpáče, jo, lopata. Pata mi praskáme na nějaké tyčky, už nemáme tyčky. Dřevo. Jo, máme tyčky, 16 ještě. Tak, bílá pata nová. A už to zpátky. Tak můžeme to asi ukončit, ne? Bo máme 43 minut, tak. Bloky došly. Bloky došly? No, a udělali jsme to. Udělali jsme to pěkně. Chtěl jsem ještě to osvětlení, no, tak vám muset ale zvýšit potom ještě strop, ty jo. Tady bych chtěl zvýšit.
To testuješ. Já se jenom tak dívám. Je. Tak asi to ukončím, ne? Jo, tak počkej jenom. Dáme si tady screen, ne? Jako, ať máme jako náhledák. Ať jako to je pěkně vidět. Můžem? No. No počkej, já se ještě sem dám ruku, ať jsme tam stejno. Tak. F2. F1, F2. Tak a mám miniaturu do videa. Tak jo, jak mi to tady ještě ukončíme, děkuji za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nám zapomněte ohodnotit, doufám, že se vám líbí tady ten design, co on vymyslel, já si myslím, že se mi to hodně povedlo, jak bys to zhodnotil? Zajedno. Tak jo, a my se s vámi tady napravdu ještě kloučíme, děkujeme vám za shrnutí, říkáme, doufám, že se vám tady to líbilo, video líbilo, pokud to nám zapomněte ohodnotit, rádi se vaše hodnocení přečteme a zase někdy. Ahoj. Čau.